Já vám přeji krásné, dobré odpoledne. Dnešní video jsem začal trošku jinak, hned, bez žádných prostřihů. Je to z toho důvodu, že tady nemám skoro co filmovat. Já jsem zaparkoval tady obytňáka u cesty a kdybych otočil kameru, tak je opravdu metr a půl za váma. Já jsem chvíli přemýšlel, jestli vůbec mám dneska jít fotit, protože potřebuji nějak tu epizodu jenom přece koncipovat a napadlo mě jedno jednoduchý téma, protože tady je relativní placka. Nepřijde mi zase, že tady je něco hodně zajímavého, ale co tady mám zajímavého, nebo co tady budu mít zajímavého, tak to je západ slunce. Mám tady krásně protrhanou oblačnost a já se budu soustředit na popředí. Já si myslím, že popředí v tomhle tom případě bude hodně důležitý a tady mám taky to vřesoviště má fialovou barvu a já se ho právě budu snažit nějakým způsobem zachytit v tom snímku a samozřejmě budu fotit při zlatý hodince, kde mi to tady všechno nádherně to sluníčko nasvítí. Už to není zas až tak za dlouho, nějakých 20 minut a měla by začít zlatá hodinka. Západ slunce je za hodinu a 20 minut. Já jsem si tady sice postavil stativ s foťákem, ale vůbec tady nemám vymyšlenou kompozici, já jdu rovnou na to. Taky chtěl říct, kde se nacházím. Jsem v národním parku, který se nazývá North York Moor. Je nějakou hodinku cesty na jih od Newcastle. Na tu silnici, kterou za mnou teď slyšíte, tak to vlastně spojuje Newcastle a to pobřeží, které vede prostě dolů na jih. Tam mám vesnici, která se jmenuje Whitby, nějakých 10 kiláků. Tam se zítra ráno chystáme se trošku podívat tady po okolí. Ale teďko zpátky už k focením. Já jsem tady dost dlouhou dobu přemýšlel vůbec, jak tu kompozici zase dát dohromady. A já jsem tady měl původně jedno vřesoviště do popřeží, ale nakonec jsem se rozhodl trošku pootočit kamerou o nějakých, já nevím, 60 stupňů prostě jiným směrem a bylo to z důvodu, že já jsem tam vlastně nechtěl mít vůbec sluníčko a tady tu chybu, nebo to možná není ani chyba, ale prostě mi se to tak nelíbí, dělám často, že se tam vždycky snažím zakomponovat to sluníčko, ale v tomhle tom případě si myslím, že je daleko lepší to sluníčko mít za sebou, ať mi to tady nádherně nasvěcuje, protože ty barvy v těch mracích jsou většinou daleko hezčí než právě u toho sluníčka, kde to je dost většinou přepálený a mi se to tak úplně nelíbí. A hlavně se to vejde krásně všecko do jedné expozice, nemusí se vůbec dělat expoziční bracketing, protože ten dynamický rozsah není tak velký ani pro můj foťák. Teďko možná vidíte i za mnou, jak je to přepálený ta obloha prostě a proto fotím tady tím směrem. Já jsem tady tu kompozici mohl pojmout dvěma různými způsoby a první by byl asi mít ten stativ hodně dole, být hodně blízko tady nějakým tomu vřesovišti. A to by byl jeden způsob. Ale já si budu fotit ten druhý způsob, kdy si dám stativ malinko vejš, nebo normálně, jak teďko vidíte. A budu mít větší rozlohu toho vřesoviště tady v popředí, protože mě to vlastně ten prostředek toho snímku odděluje tady krásně tráva. A budu to mít vlastně na rozdělený ten snímek na zhruba 3/3. Vepředu tady to vřesoviště,
uprostřed budu mít ty lány toho vřesoviště a vzadu prostě budu mít obou a to je moje vlastně pozadí. Je to vřesoviště, který mám v popředí, je podle mě trošku víc dominantní, tak a proto mi tam zase vytvoří trošku víc tu hloubku v tom snímku. Já fotím na nějakých, já nevím, 18 mm a třeba si taky myslím, že teďko máme kolik? Přesně 59 minut do západu slunce, to znamená, že už je asi zlatá hodina a mně se líbí ty barvy teďko. Já to jsem většinou v minulosti taky dělal, že jsem vždycky čekal, až to sluníčko bude co nejníž, ale já si myslím, že v tomhle tom případě ty barvy tak nevyniknou, jako vynikají teďko. Navíc tam mám krásnou formaci teďko, těch mraků. Tak víte co, já si myslím, že udělám konečně fotku. Opravdu není to potřeba vůbec. Dělat na různé expozice. Podexponovám to asi o 2/3 stopy. Histogram mám krásně ve prostřed. Ostřím tady na ty vřesy v popředí. Nic k tomu asi už není třeba dodávat taky. Krásný světlo tam mám. Sluníčko nám pomalinku zapadá a začíná být docela brutální kosa. Ještě, že tady mám čajík, který mi připravila manželka. Za to bych jí chtěl poděkovat, protože pít čajíček u takového nádherného západu slunce je prostě velká paráda. Nic, já jsem si to tady opravdu užil. Já jsem nikam nespěchal, bylo to o jednom snímku. Postavil jsem si tady foťák. A prostě jsem si počkal na krásný světlo. Tady ta krajina je hodně zajímavá. Já tady chci taky strávit nějaký 2 dny tady v tom nádherném národním parku. Doufal jsem, že by mohla být nějaká mlha, asi teda nenastane, ale to se nedá nic dělat, protože tady jsou opravdu nádherný ty lesy. Nicméně, tady to asi bude pro dnešek pomalinku všechno. Já doufám, že jste si něco vzali opět tady z toho videa, trošku s tou kompozicí, že se vám třeba pomohl a že nějaký tady ty typy zase použijete při své vlastní tvorbě. Tak tohle to už, jak říkám, je ale pro dnešek opravdu všechno. Já vám opět děkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy ahoj!